Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já budu stručný a věcný, protože to páteční odpoledne se nám chýlí teda opravdu už k tomu závěru. Pokud jde o mne, mám tu milou povinnost, že můžu na tohle našem na té vaší konferenci představit společnost IFMA. IFMA je Mezinárodní společnost pro facility management, ve které jsem členem představenstva. Pokud mluvím o společnosti pro facility management nebo asociaci pro facility management, musím také zmínit jméno inženýra Ondřeje Štrupa, který je jednak prezidentem naší asociace, ale hlavně je to významná osobnost facility managementu v České republice a jedním ze zakladatelů vůbec české pobočky, která byla založena v roce 2000. Ten můj název toho příspěvku je Bezpečnost při údržbě staveb. Já bych se spíš podíval na celou tu problematiku z pohledu facility managementu a myslím na druhé straně, že o bezpečnosti při údržbě staveb už taky tady bylo dneska řečeno, mluvil i pan inž. Klas a tak dále. Takže zmíním se jenom o IFMě, jako takové, jaká je její historie, jaká je její náplň, jaký je její rozsah činnosti. Na příkladech některých bych ukázal, jaký může mít vztah k bezpečnosti. A pak se zmíním ještě o nějakých akcích, které vlastně v IFMě připravujeme. Řekl bych k tomu ještě jednu věc, a to je to, že vlastně toto vystoupení vzniklo také vlastně z jakýsi pokus společnosti IFMA a společné vize o vytvoření nějakého prostoru pro spolupráci, kde mohou být ty styčné body nebo styčné plochy spolupráce mezi facility managementem a bezpečností, se pokusím taky v tom svém příspěvku nějak nastínit. Takže pokud se bavíme o IFMA, Mezinárodní asociace pro facility management, její původ je ve Spojených státech, kde byla založena nebo působí, vytváří, organizuje tuto činnost někdy od 70. let minulého století. V současné době také americká IFMA sdružuje národní pobočky, které jsou víceméně po celém světě. Jak už jsem řekl, česká pobočka byla založena v roce 2000, jejími členy nebo lidmi, kteří se s IFMou dostávají do styku, jsou jednak vlastníci nemovitostí, jsou to poskytovatelé služeb, různých služeb, které slouží teda k provozování budov, zejména provozování budov. Jsou to výrobci výrobků a zařízení a jsou to taky samozřejmě uživatelé těchto nemovitostí. No, kromě té Mezinárodní asociace a České IFMy existuje ještě také EuroFM, což je vlastně organizace evropská, která se snaží integrovat činnosti facility managementu v Evropě a v státech Evropské unie a je taky jedním z významných tvůrců norem, které pojednávají o facility managementu, které pojednávají o tom, co je facility management, co je předmětem, jakým způsobem může pracovat, jakým způsobem hodnotí procesy, které v rámci facility managementu probíhají a tak dále. Přitom, když mluvím o facility managementu, možná si někdo může položit otázku, jaký je rozdíl mezi správou a údržbou budov, jestli náhodou facility management není jenom nějaký nový název, nějaký moderní název pro stejné činnosti. Já jsem tady na tomto obrázku vlastně připravil nějakých pár zásadních rozdílů, kterých si myslím, že z toho ten rozdíl mezi správou, údržbou budov a facility managementem jasně vyplývá. Jednak facility management se snaží jasně definovat, co je předmětem, jakým způsobem pracuje, jaké jsou role těch jednotlivých subjektů, které do té činnosti vstupují a tak dále. Pracuje nebo snaží se vlastně řídit či podporné činnosti v těch jednotlivých při provozování jednotlivých budov i v těch úrovních, řekněme, dlouhodobých, střednědobých a krátkodobých, na rozdíl právě od té správy a údržby, kde si myslím, že správa a údržba je víceméně činnosti operativní. Co je facility management? Podle, řekněme, definice je to vlastně integrované řízení sjednaných služeb, které podporují základní činnost v organizaci. Zvyšuje efektivnost té základní činnosti.
Pro představu si můžeme říct asi nějaký příklad, je to například, představme si například nemocnici, kdy základním účelem nemocnice je léčit, poskytovat léčebnou péči. A všechny ostatní činnosti, které souvisí s podporují to, aby tato lékařská péče mohla probíhat, to znamená, že se v té budově svítí, topí, větrá, že tam probíhá stravování všech těch lidí, kteří se v tomto prostoru poskytují, že je tam zajištěna bezpečnost majetku, bezpečnost osob, že tam probíhají vlastně veškeré ty administrativní činnosti, které souvisí vlastně s provozováním budovy, že tam probíhají úklidy a podobně. To jsou všechno ty podpůrné činnosti, ty podpůrné procesy, které vlastně jsou předmětem řízení, koordinace toho facility managementu, respektive facility manažera. Pokud jde o rozsah facility managementu, tak ten se vlastně neomezuje pouze na, řekněme, tu hmotnou část budovy, to znamená ten prostor a infrastrukturu, tak jak to vlastně je definováno v našich normách, ale zaměřuje se taky na lidi, kteří v té budově působí, kteří se tam nacházejí, na organizování činností, které probíhají v rámci vlastně užívání té budovy a tak dále, tak, aby vlastně ty podpůrné činnosti podporovaly nejen tu základní činnost té organizace nebo té firmy, ale aby přinášely jakýsi užitek tomu koncovému uživateli, v tom případě, když jsem mluvil o té nemocnici, tak jsou to ti pacienti. Co se týká vlastně metody, které facility management používá, tak jde zejména o to, že se snaží jasně definovat jednotlivé procesy, snaží se jasně definovat jednotlivé části toho majetku, kterých se ty podpůrné činnosti týkají. Jasně definuje, kdo je vlastníkem jednotlivých procesů, které vlastně probíhají a tak dále. Ještě prosím zpět. Pokud jde o účastníky, tam také jasně definuje, kdo je vlastně dostupuje do toho procesu, které jsou facility managementem nějakým způsobem ovlivňovány. Je tam definován klient, to je ten, kdo vykonává tu základní činnost a pro kterého vlastně všechny ty podpůrné činnosti jsou organizovány. Je tam definován facility manažer jako ten, kdo vlastně má ty sjednané podpůrné činnosti na starosti je organizovat. A jsou tam facility management poskytovatelé, což jsou jednotlivé firmy nebo firma, která poskytuje integrované služby, kteří jsou vlastně těmi vykonavateli těch jednotlivých podpůrných procesů, které probíhají. To znamená provádění těch úklidů, provádění revizí, provádění oprav, zkoušek, dodávání materiálu kancelářského, dodávání, poskytování, stravování a tak dále. K tomu bych chtěl říct, a to si myslím, že je právě jedna z těch styčných ploch, o kterých jsem mluvil pro rozhodnutí té možné spolupráce. Facility manažer rozhodně není fakt mravenec práce všeho druhu, to je ten, kdo všechno ví, všechno rozumí a všechno je schopen provést a zajistit. Je to spíš fakt mravenec, který ovšem ví a dokáže všechno zorganizovat, aby se na něco nezapomnělo, aby všechno probíhalo tak, jak má, a aby vlastně došlo k tomu uspokojení a podpoře té základní činnosti v té organizaci a uspokojení toho koncového uživatele. Pokud jde o to sjednání těch služeb, tady bych se zastavil u vlastně nástrojů, řekněme, které facility management používá pro dosažení toho, aby ty jednotlivé podporné činnosti byly provedeny náležitě a měly vlastně všechny věci a uspokojily tu požadovanou potřebu a dosáhly ty požadované úrovně. Každý ten podporný proces, například řekněme klid, který má probíhat v rámci té jednotlivé budovy, nebo dodržení a dosažení bezpečnosti a ochrany zdraví, dodržení bezpečnosti provozování těch budov, vlastně probíhá na základě nějaké takzvané SLA smlouvy, což je jakýsi Service Level Agreement, řekněme, v tom anglickém překladu.
A je to vlastně smlouva, ve které sám ten poskytovatel je povinen definovat tomu odběrateli, jakým způsobem bude tu jednotlivou službu provádět, jakým způsobem ji bude dělat, jaké prostředky bude používat a tak dále. A na základě této smlouvy potom vlastně je jasné, jaký je ten facility management produkt toho konkrétního poskytovatele a zejména jsou tam vlastně, je tam definované také to, jakým způsobem může probíhat a bude probíhat kontrola, jestli ten poskytovatel tu službu provádí řádným způsobem. Jsou tam definované takzvané výkonnostní ukazatele, neboli Key Performance Indicators, to je to KPI, což jsou vlastně ukazatele, které by měl v rámci poskytování té služby ten FM poskytovatel dosáhnout a ten facility manager je může kontrolovat. Dále se tam také vlastně definují takzvané mezní výkonové parametry, co je to, to CPI, Critical Performance Indicators, to jsou vlastně parametry, které, když dosáhne ten poskytovatel, tak jsou mezní v tom, že se něco stane. Stane se buď to, že musí dojít k nějaké zásadní změně v tom jeho chování, anebo se stane i to, že prostě z té služby je odvolán. Tak, tady na tom obrázku jenom stručně, tady je zhruba nějaký vývoj těch služeb, těch jednotlivých podporných služeb, které byly poskytovány vlastně jedna služba jednotlivým poskytovatelem až po to integrované poskytování služeb. Zde jenom připomenutí, že vlastně služby, které spadají do podpory služeb facility managementu, tvoří asi 5% národního hrubého národního produktu, to znamená, že to je poměrně široká oblast pro a příležitost pro poskytování služeb a uplatnění firem. No, na tomto obrázku, ten je velice známý ve facility managementu, je to v podstatě obrázek, o principu, o němž dneska tady byla taky řeč, a to je v podstatě to, že pokud se díváme na životní cyklus stavby, tak o mnoha věcech se rozhoduje už v té přípravné fázi, to znamená ve fázi přípravy toho koncepčního projektu, případně projektové dokumentace prováděcí. Z toho obrázku je vidět, že v okamžiku, kdy je zhotovena prováděcí projektová dokumentace, je zhruba z 80% už rozhodnuto o tom, jaké budou ty celkové náklady stavby, myslím, nejen investiční, ale i náklady provozní. A podobně si troufám tvrdit, že se v té fázi přípravy stavby rozhoduje i o té bezpečnosti, to znamená, jakým způsobem je vytvořen prostor, aby se mohla provádět údržba, jakým způsobem jsou navrženy plošiny pro obsluhu vzduchotechnických jednotek na střeše, jakým způsobem jsou uchytné body a tak dále a tak dále. Tady je zase takové krátké připomenutí, že co se týká nákladů, v podstatě tento obrázek říká, že pokud stavba má nějaké investiční náklady, tak zhruba do 10-12 let ty provozní náklady dosáhnou ty náklady investiční. To znamená, že pokud se bavíme o tom, jak bude stavba provozována, co nás bude stát, tak je to poměrně významná položka. Takže kromě mého působení ve FIFMě jsem také jednatelem společnosti Interplan, to je projektovatelská společnost. Tady na tomto obrázku my tak většinou demonstrujeme to, že jsme společnost, která se skutečně dívá na stavbu v celém životním cyklu, poskytujeme celou tuto škálu těch činností od projektů, inženýrských činností, dozoru, včetně koordinátora BOZP a snažíme se vlastně být napomocní i těm vlastníkům při uvádění staveb do užívání. Já jsem měl připravených původně některých věcí, které taky se týkají vlastně BOZP a tak dále, z hlediska plnění těch zákonných požadavků a podmínek. Víceméně můžu říct, že všichni tady zazněli, prostě je problém, jak co mám předmětem dokumentace plánu BOZP podle přílohy vyhlášky 499 a tak dále. Co se týká dalšího bodu, který tam mám uveden, to je postoj k bezpečnosti a koordinaci BOZP různých subjektů. Řekl bych, že jsou, tak jak to asi známe všichni z praxe, jsou subjekty, kteří tomu věnují velkou pozornost, říkají, na jméno naší firmy se neumírá a jsou velice tvrdí. Bezpečnosti na druhé straně noví investoři, kteří staví jednu za život s nimi, je to většinou problém, tak jak to asi všichni známe. No a co se týká našich poznatků, řekl bych, že na akcích, kde máme možnost,
řeknu bych, převzít celkovou odpovědnost za tu projektovou přípravu, tak tam se nejvíce daří uplatňovat ty požadavky a zásady toho BOZP. Tak a teďka jedna, řekl bych, z nejdůležitějších věcí dnešního dne. IFMA pořádá ve dnech 12. až 14. listopadu, což je zhruba za 14 dní, konferenci o facility managementu, tam bych vás chtěl všechny pozvat. Zejména toho 13. 11., kdy se pořádá konferenční den, jste zváni a byli bychom určitě rádi, kdyby recipročně se i účastníci nebo členové společné vize, případně koordinátoři BOZP, přišli podívat na naši konferenci a tak dále. Takže to je asi všechno. Děkuji vám za pozornost. Myslím, že to bylo rychle, že nás stačí čas, ale snad jsem aspoň trochu vyjádřil, co to facility management je a kde by mohlo nastat nějaké spolupráce. Děkuji.